Ahoj, tady Roman Macháč a vítám vás u nového videa. Dnes se společně podíváme na novou vlajkovou loď Xiaomi 12 Pro, která konečně míří do Evropy. Tak jo, pojďme rovnou na to. Telefon máme rozbalený a hned na úvod musím říct, že přístup Xiaomi mě prostě baví. Za své peníze totiž dostanete nejen samotný telefon, ale taky ochranný kryt, zatraceně výkonnou nabíječku a kabel. Věřte tomu nebo ne, ale existují firmy, pro které přísluško stále není samozřejmostí. Východní Moloch uvedl tenhle telefon pro lokální trh už v prosinci 2021 a tak se k nám do Evropy dostává se zhruba 4měsíčním zpožděním. Společnost na svém eventu ukázala taky klasickou 12 a variantu 12X, mezi kterými je více rozdílů, než si možná myslíte. Pokud budete chtít modely poznat na první pohled, zaměřte se hlavně na výšku. Zatímco obyčejná 12 měří 153 mm, model 12 Pro odskočil o více než centimetr. Oba modely mají společné barvy, a sice černá, modrá a růžová. Mimochodem, Číňani se ještě dočkají jedné barevné varianty, která bude z veganské kůže. A teď pár slov o výbavě. Xiaomi 12 Pro nabídne nekompromisní parametry v podobě 6,73 palcového displeje s dynamickou obnovací frekvencí a Quad HD Plus rozlišením. Geeky bude jistě bavit hlavně zmíněná obnovací frekvence, která se může měnit v rozsahu od 1 do 120 Hz. Právě takové detaily dokážou hezky využít plný potenciál telefonu, což vždy vítám. Počítat můžete taky s odolným sklem Gorilla Glass Victus, pod kterým se nachází čtečka otisku prstů. Co se výkonu týče, tady je Xiaomi jako doma. Modely 12 a 12 Pro pohání výkonný procesor Qualcomm Snapdragon 8 Gen 1, který si umí pohrávat i s umělou inteligencí. Schválně jsem zvědavý, jak to bude s poruchovostí čipu, jelikož tyhle smartfony od Xiaomi jsou jedny vůbec z prvních, kde novinku můžete vyzkoušet. Bez mučení přiznávám, že telefon jsem měl šanci několik dní testovat, a tak se s vámi chci podělit i o své postřehy. A začnu rovnou u designu. Ačkoliv jde o vlajku, Xiaomi nešlo cestou kontrastních barev nebo nedej bože třpitivých elementů. Místo toho mám před sebou decentní elegantní design, který se zkrátka hodí na každou příležitost. Hrany skleněných zad hezky sjíždí do hliníkového rámečku a povrch telefonu je bez nadsázky heboučký. Když se podíváte na ostrůvek s kamerou blíže, uvidíte jeden zajímavý detail. Xiaomi se rozhodlo separovat moduly fotoaparátu tenkou linkou a tak design dostal lehce technologický nádech. Je to pěkná maličkost, kterou asi většina lidí úplně neocení, ale mně se rozhodně líbí. Přední část tvoří zakřivený displej, na který je prostě radost pohledět. Při testování mě hodně bavilo rozlišení a nádherně věrné barvy, které dokáže Xiaomi u kvalitních videí vyprodukovat. Díky AMOLED technologii umí 12 Pro hezky napodobit černou barvu a museli byste být opravdu velký hnidopiši, abyste poukázali na nějakou tu vadu. Nechybí ani podpora HDR10+ a Dolby Vision, což celý zážitek ještě více umocní. Na začátku videa jsem taky zmínil chytrou obnovací frekvenci. Pokud se nechcete spolehnout na automatické nastavení, můžete si nastavit svůj strop přímo v nastavení. Vybírat lze mezi 60, 90 nebo 120 Hz. Pokud ponecháte automatické nastavení, Xiaomi bude na základě využití telefonu upravovat obnovací frekvenci tak, aby si telefon uchoval co nejvíce energie. O odemykání telefonu se potom stará senzor otisku prstů, který Xiaomi integrovalo přímo do displeje. Osobně bych ocenil raději přesnější odemykání po vzoru Face ID, ale chápu, že tenhle systém někomu může vyhovovat.
Za celou dobu používání se mi rozhodně nestalo, že by se odemykání nějak zadrhlo nebo nefungovalo. Jako správná vlajka Xiaomi 12 Pro má taky stereo reproduktory. Jeden najdete dole, zatímco druhý se nachází nahoře. Jako takhle, nejsem žádný audiofil a tak mi zvuk připadal více méně průměrný. Basy jsou relativně fajn, u výšek jde cítit, že reproduktorům lehce dochází dech. Je to ale opravdu čistě subjektivní názor a tak doporučuji, abyste si telefon poslechli naživo sami. Telefon běží pochopitelně na Androidu 12 s nástavbou MIUI 13. Co se samotného systému týče, nevypozoroval jsem žádné dramatické změny od minulé verze. Samotný průchod systémem je více než plynulý, což byste od vlajky v této cenové kategorii očekávali. A teď pár slov k výkonu, protože toho má Xiaomi 12 Pro na rozdávání. Procesor Snapdragon 8 Gen 1 nabízí extrémní výkon, který využijete hlavně při hraní náročných titulů. Čeho jsem si ale všiml, bylo lehké přehřívání v případech, kdy jsem se zažral do hry a nevnímal pojem o čase. Hodnocení ale raději nechám na dlouhodobější test od kolegů s Mobilizujeme. Novinka od Xiaomi dále nabídne baterii o kapacitě 4600 mAh. No, není to zrovna málo, ale na trhu se začíná objevovat dost modelů s ještě větší baterkou. Pokud nebudete 12 Pro příliš ždímat, baterie vydrží klidně celý den používání. A pokud byste náhodou byli bez šťávy, můžete i blesku rychle doplnit pomocí 120W adaptéru, který dobije telefon za zhruba 22 minut. To je prostě neuvěřitelná rychlost a doporučuji všem, aby se na tohleto podívali. Dále jsem se musel zaměřit na trojitý fotoaparát, který mě opravdu mile překvapil. Všechny tři senzory mají 50 megapixelů a jsou rozlišeny do kategorií hlavní, ultraširoký se záběrem 115 stupňů a teleobjektiv. Fotky hlavní kamery ve dne jsou parádní a dokáže hezky zachytit i sytější barvy. Do záběru jsem naházel pár příkladů, ať můžete posoudit sami. Přihodil jsem i pár širokoulých záběrů. Selfiečka můžete vyfotit přední 32 megapixelovou kamerkou. Foťák dokáže zachytit i drobnější detaily a vykreslení barev je opět na úrovni, což můžete posoudit sami z přiložených záběrů. Možná mi jen chybí funkce autofokus, ale to je víceméně detail. Dobrá, pojďme si teď všechna tvrzení z krátkého testování dát do kontextu s cenou. Nové Xiaomi 12 Pro sice ještě nezná české ceny, ale v zahraničí se částka za základní variantu pohybuje okolo 999 eur, tedy zhruba 25 000 korun. Očekávám v Česku dvě verze, a sice 8 plus 256 GB a 12 plus 256 GB. Těžko ale v době natáčení říct, co se k nám vlastně dostane. Vyplatí se tedy koupit novou vlajku od Xiaomi, model 12 Pro nabídne hezký design, kvalitní zakřivený displej, výkonný chipset nebo třeba extrémně rychlé nabíjení. Výrobce si však nechá za tohle všechno hezky zaplatit, a tak už je na každém z nás, abychom si řekli, jestli nám to za to stojí, nebo ne. Tak či onak, tohle byl unboxing a první dojmy z testování. Pokud se vám můj obsah líbí, nezapomeňte dát prosím like na video a odběr kanálu. Mějte se hezky, ahoj.